Jedna z věcí, která mě na kvašení dlouho odrazovala a vím, že odrazuje spoustu jiných lidí, je, že jsem měla pocit, že mám nějakou speciální fermentační nádobu, že bez ní to nejde. Ale vůbec to není pravda. Tady vám představím ideální nádobu na domácí kvašení, a to je sklenice. A sklenice je skvělá ze spousty důvodů. Dá se snadno sehnat, většinou si je nepotřebujete ani kupovat. Hodí se na kvašení, skladování i rozdávání vašeho zelí kamarádům a mají hlavně jednu důležitou vlastnost. Dají se skvěle umýt a je do nich vidět, což třeba není případ těch malých krásných kvašáčků. Zároveň jsem zjistila, že hodně lidí se bojí pustit do kvašení, protože mají jenom tu rodinnou zkušenost těch 10-20 litrových soudků a mají pocit, že to v malém nejde, nebo bydlí v paneláku, kde nemůžou tu zeleninu ve velkém skladovat a vlastně to odkládají. To vůbec právě není důvod, proč byste se do kvašení neměli pustit. Můžete začít s takovouhle sklenicí, jako začneme my v kurzu. Je to velikost od medu nebo od okurek 0,7 litrů. Ještě mám tady další dvě sklenice, které vám chci ukázat, ale pokud takové nemáte, můžete použít jakékoliv jiné, co máte doma, vůbec na tom nezáleží. Mojí oblíbenkyní je tahle malá od jogurtu, s tou se krásně tady ta sklenice 0,7 litrů zatěžuje. A pokud se chci pustit do nějakého většího množství, tak jsem si oblíbila tady tuto velkou sklenici, většinou má 3 nebo 4 litry a ani si ji nemusíte kupovat, dost často se jich v restauracích nebo v nějakých jídelnách zbavují, berou v nich okurky nebo třeba řepu a nemají pro ty sklenice už žádné využití. Takže se nebojte zeptat a vlastně s takovýhlema sklenicema a se zeleninou už si můžete do toho kvašení směle pustit.